Batňovice mají krásnou školu a školku. Kolem ní je ale celkem velký provoz a proto se obec rozhodla opravit zničené chodníky u místní účelové komunikace a zajistit tak dětem větší bezpečnost. Ta rekonstrukce už byla žádoucí i vzhledem k tomu, že do nedaleké školy dochází spousta dětí. Realizace probíhala v jarních měsících roku 2021, kolaudovali jsme v dubnu. Celkové náklady činily více jak 750 tisíc korun. A z toho jsme čerpali prostřednictvím programu IROP přes místní akční skupinu více jak 460 tisíc korun. Místní akční skupina přispěla ke zlepšení technického stavu několika chodníků v regionu a tím podpořila bezpečnost chodců. V rámci opatření bezpečnost a udržitelnost dopravy dojde také k výstavbě několika cyklostezek a tím se odkloní cyklisté mimo silnice a místní komunikace. Cílem projektu, na který Batňovice získaly evropské dotace, bylo vytvořit bezpečný a komfortní prostor pro pěší. A to se podařilo. Nové chodníky splňují nároky na bezbariérovost, samozřejmě komfort a bezpečnost chodců a hlavně dětí, které chodí do místní základní školy.